Dnes je 6. ledna. Se mnou tu sedí můj partner Kamil Tejdence Nemil a Kuba Kolečko. Dnes na Kutnohorsku proběhl telefonát na státní policii, ve kterém si 7letý kluk stěžoval na počítačovou online. Přesně na osoby, které ho opakovaně napadají. Dobrý den, policie České republiky. Dobrý den, já jsem Vojta, je mi to zvolen a bydlím v Kutný Hoře. Já jsem dneska hrál GTA Online a oni mě pořád píchali nožem. Měli mě prosím zavřít do vězení. Děkujeme, prověříme, co půjde. Naschledanou. A nyní dám slovo do Mirka, který je v terénu. Děkuji za slovo. Právě se nacházím na Kutnohorsku, kde právě tu se mnou je pan Stativ Dokouřil. Pan Stativ Dokouřil, můžete mi prosím vás něco říct o počítačových hrách a jeho vlivu na dnešní mládež? To můj syn si myslí, že je frajer, když zničí ty 3 tanky v tom World of Tanks. To já za mladá jsem ničil tanky na západní frontě. Ta mládež neví, co to je válka. Dobře, děkuji. A co na to, Hans Müller? No, my to máme v Německu stejně zakázaný. Děkuji. A jaký názor na to má Pepa Šrámek? To je strašný, toto moje dítě furt hraje tu FIFU 17 a teď ho vidím každý den venku, jak se čutá s těma svýma kamarádama. Prej chce být nějak jako ten Messi nebo co. Prostě strašný, hry zakázat všechny. Děkuji za názor. Dne 6.1. vydala česká vláda novelu zákona, která zakazuje hraní her na území České republiky, které se ovšem nevztahuje na hraní Farming Simulatoru nebo The Sims. A promiňte, ale uvědomujte si, že máte blbosky. Každý, kdo si kupuje hry, by měl vědět, že jsou už od 18, pokud jsou tak nebezpečný. Každý, kdo si myslí, že to je nebezpečný, tak je na cizí. A to bylo pro dnešní televizní zprávy vše. Loučí se s vámi Kuba Kolečko a Kamil Tejdence Nemil.